Takže čau lidi, dneska jsem u nového updateu a vždycky si otevíráme při nějakém updateu Crow Garden jeden cípek. A dneska si jich otevřeme 14. Pojď na to. Flair Diaz, jak se to říká? Kam zase? Jaká je na to šance, že mi to padne 3krát po sobě? OK, kámo, to už je něco, kámo. Kámo, no tak já mám mega štěstí, oni mi padnou všechny semínka, ne? Kámo, hej, já jsem mega laker. Za tohle byste mohli dát odběr. V příštím videu odhalím, jak to vypadá. Se podívám. No, tak já si to tady zasadím. Takže to mám. Jo, pošlu kámo šeladu zpátky do Robloxu. Moje farma docela najetá. Napište mi do komentů, kolik byste jí dali z 10. Tak. Tam 4%. A za chvíli natočím video s Lukim 99 a musíte napsat do komentářů, aspoň jeden, musíte napsat jméno v realitě vaše a natočím video s youtuberem Luky99. Jo. Třeba. Doufám, že to tam dáte, protože Luky99, já se s ním viděl i v realitě, bro. Takže
Tam kam ty budeme docela neťáckou zahradu, no ty pí. No tak já zdravím. Čau.